Od počátku civilizace osnovali mocní spiknutí, aby pozměnili běh dějin podle svých přání. Pár postav v pozadí jako loutkáři možná stále tahá za provázky osudů milionů. Ale někdy je pravda natolik zřejmá, že si toho nejde nepovšimnout. Jsou tyhle paranoidní fantazie vytvořeny jenom k tomu, aby bylo o čem psát v novinách či na webu? Není to pouze hlad po senzacích? Můžeme zde najít nějaký vztah k realitě, nebo žijeme podle perfektně uskutečňovaného plánu? Války, revoluce, demonstrace, teroristické útoky, ne na všechno je nějaké oficiální vysvětlení. Nic není tak, jak se na první pohled zdá. Proto si dovolíme odhalit neuvěřitelný svět tajných společenství. Svět zaplavily tajné organizace, jejichž členstvo sahá od obyčejných obyvatel po excentriky, vysoce postavené představitele důležitých společností, bankéře či guvernéry. A některé z nich v posledních letech proslavil i rozmach konspirační literatury. Pozornost veřejnosti přilákaly v poslední době především tři spolky. Skull and Bones, Bilderbergská skupina a Council for Foreign Relations, tedy Rada pro zahraniční vztahy neboli CFR. Jejich členové nejsou ničím jiným než nevinnými členy bratrstva, výzkumným týmem. Pro kritiky ale představují paralelní světovou vládu. Film Export Home Video uvádí Tajná společenství. Současnost. Spojené státy americké jsou nejsilnější zemí na světě, ojedinělá síla, která diktuje celému světu. Ale ironie je v tom, že politický systém tohoto přeborníka v demokracii byl postaven pod vedením tajného bratrstva a organizace, o níž víme jen málo. Tajné společnosti se v Americe aktivně účastnily stavby vládnoucího systému. Zednářství, abychom jmenovali alespoň jeden spolek, zanechalo své otisky v Deklaraci nezávislosti, v americké ústavě i na mnoha dalších národních symbolech, od velké státní pečeti až po dolarovou bankovku. Americké sklony k tajemství, rituálům a exkluzivním klubům jsou zvlášť silné na univerzitách, kde vznikl systém bratrstev. Bratrstva neboli vysokoškolské kluby, jak se o nich nejčastěji hovořilo, jsou studentské spolky s akademickými a filantropickými cíly. Také překypují tajnými kódy a iniciačními rituály, které jsou dost podobné těm, které najdeme u zednářů a dalších tajných spolků. První spolek, o kterém se našly nějaké záznamy, byl spolek Flathead Club, spolek plochých klobouků a Phi Beta Kappa. Oba dva byly založeny na univerzitě v Yale. Na Yale také vznikl nejtajemnější, ale také nejznámější spolek na světě. Tento spolek americká společnost milovala a společenská smetánka mu dávala přednost. Jméno Skull and Bones, lebka a kosti. Spolek Skull and Bones byl založen v roce 1832. Původně se jmenoval Eulogiánský klub a založil ho americký obchodník William Huntington Russell, majitel společnosti Russell a spol. Byla to dopravní společnost, o které se proslýchalo, že pašuje opium do Číny během takzvané opiové války. Jméno Skull and Bones pravděpodobně pochází z pozoruhodné tradice. Během setkání v kapli, která patří ke kampusu na Yale, si společnost vždycky pověsila na dveře lebku a dvě skřížené kosti na znamení, že nechce, aby ji někdo vyrušoval. Lebka a skřížené hnáty představovaly řád smrti, hvězdu spolupráce nebo jednoduše řád. V roce 1856, 24 let po svém založení, dostal řád důležitou část pozemku v univerzitním kampusu, na kterém si postavil budovu oficiálního ředitelství. Byla to budova bez oken z kamene a dodnes ji můžeme vidět. Dostala jméno Hrobka. Hrobka byla tajemně uspořádaná jako labyrint, měla tři patra a podkroví.
Uvnitř byla natěsnaná spousta místností a tajných kabinetů, pokojíků s postavami v plné zbroji, svícny, starými fotografiemi, vlajkami a rukopisy. Byla zde i pochmurná sbírka kostí, které patřily historickým postavám. Mezi nimi bylo možné najít i kostru mexického revolucionáře Pancho Villi, indiánského náčelníka Jeronima a dokonce i panamského diktátora generála Omara Torricha. Uvnitř labirintu byl i trezor se záhadným číslem 322 na dveřích. Uvnitř byl jen stůl a dvě židle. V téhle místnosti se kandidáti měli setkat s madam, tedy s kostrou, o které se říkalo, že patřila madam Pompadour. Jejich vášeň pro kosti a lebky se považovala za špatnou a poměrně nechutnou záležitost. Nad tímto bratrstvem smrti však viselo daleko vážnější obvinění – sympatie s nacismem. Kritici Skull & Bones trvali na tom, že klub není původně americký, ale spíše představuje odnož nějakého pravicového německého spolku. A to mohla být docela dobře pravda. Jeho zakladatel William Russell před nástupem do posledního ročníku v Yale žil nějakou dobu v Německu. Bratrstvo založil vlastně po svém návratu do Spojených států. Podle kritiků je číslo 322 identifikačním číslem řádu a obsahuje skrytý vzkaz. 32 pochází z letopočtu, kdy byl spolek založený, a dvojka navíc připomíná skutečnost, že se jedná o druhou část, o společenství, které vzniklo uvnitř mezinárodního řádu. Autorkou knihy s touto tematikou je Alexandra Robinsonová, absolventka Yale. Prohlašuje, že společnost vlastnila cennou sbírku nacistických předmětů a památek a výroční večeře se podávaly na osobním servisu Adolfa Hitlera. Velká část jejich liturgie byla v němčině. Kdo je ten blázen, kdo je ten mudrc, žebrák nebo král? Ať si chudý nebo bohatý, před smrtí jsme si všichni rovni. Značná část amerického vojenského průmyslu spolupracovala na začátku 20. století s režimem v Německu. Později také významně pomohla nástupu nacistů k moci. Většina lidí o tomhle historickém faktu neví, dokonce ani v současnosti. A není také příliš známo, jak silný vliv měl tento spolek na německo-americké vztahy před válkou. Ale historie má své vlastní záznamy. V roce 1930 Prescott Sheldon Bush, otec prezidenta George H. a dědeček prezidenta George W., člen spolku Skull & Bones ročníku 1917 a prezident Union Beckening Corporation UBC, provedl řadu výhodných obchodů s Fritzem Thyssenem, německým ocelovým magnátem, který dodával Hitlerovi válečné stroje. UBC zavřel prezident Truman během druhé světové války na základě zákonu o obchodování s nepřítelem, jinými slovy o obchodování s nacisty. V roce 1917 bylo kromě Prescotta Bushe mezi členy spolku Skull & Bones v New Yorku i několik dalších prezidentů Union Banking Corporation, včetně E. Rolanda Hrimena a Ellery Sedgwicka Jamese. V roce 1938 Bush, v té době výkonný činitel firmy Brown Brothers Harriman, dal půjčku hitlerovskému Německu, díky níž pak mohlo dovážet z Ameriky standardní naftové palivo. V roce 1941, tedy v roce, kdy vstoupily Spojené státy do války proti Třetí říši, se standardní naftové palivo, které patřilo Rockefellerům, převáželo v tankerech plujících pod panamskou vlajkou. Samotní členové spolku Skull & Bones vlastnili 6 těchto tankerů. Plavidla převážela palivo z amerických rafinérií na Kanárské ostrovy, kde si německé ponorky dobírali pohonné hmoty. Mezitím spojenečtí vojáci přicházeli o život na evropských bojištích. Vyšetřovatel Anthony Sutton prohlašuje, že Skull & Bones zaručeně nejsou americkým spolkem, ale větví nějaké cizí tajné společnosti. Podle tohoto odborníka je to jeden z důvodů, proč je utajování v takových společnostech stále živé. Nicméně seznam jejich členů sečte opravdu jako kdo je kdo ve vyšších vrstvách americké společnosti. Mnoho těchto vlivných osobností patří mezi představitele amerického způsobu života.
Členství ve spolku Skull and Bones určitě mělo své výhody. Minimálně 3 američtí prezidenti byli nebo jsou členy tohoto spolku. George W. Bush, jeho otec George H. Bush a William Taft. Tvrzení, že tenhle klub bohatých tahá za nitky, kterými se ovládá Amerika a jejím prostřednictvím i svět, díky tomu, že se jeho přívrženci dostali na klíčové pozice, dokládají přesvědčivé důkazy. Ve volbách v roce 2004 se stalo téměř nemožné. Oba prezidentští kandidáti, George W. Bush a jeho demokratický soupeř John F. Kerry, byli členy spolku Skull and Bones. Ale to bylo předtím, než se stali představiteli politických stran, o kterých se předpokládá, že prosazují protikladné politické vize. Oba dva přitom přísahali věrnost stejným tajným principům. A co je ještě horší, ukrývají tajemství, které není známé ani jejich vlastním voličům. Otázka za milion dolarů pro americké občany i pro celý svět. Staví členové klubu Skull and Bones věrnost svému bratrstvu nad svou občanskou zodpovědnost? Jak jasně ukazuje případ v BCCI, odpověď zní ano. Do konce roku 1980 plnil titulky novin skandál týkající se banky Bank of Commerce and Credit International. BCCI byla obviněna z praní špinavých peněz, které pocházely z prodeje drog a financování teroristických operací. Skandál poskvrnil pověst vlády Spojených států, protože banka volně pracovala po celé zemi a pravidelně přispívala na všechny politické kampaně. Administrativa člena klubu Skull and Bones, George H. Bushe, zablokovala vyšetřování, které by stejně skončilo v rukou senátní komise, vedené dalším členem spolku Skull and Bones, Johnem Kerrym. BCCI nakonec převzali mnohem spolehlivější banky a vyšetřování nikdo nedokončil. Kdo tedy vede klub Skull and Bones? Do jaké míry jsou jeho členové schopni ovlivňovat rozhodnutí svých kolegů? Když se podíváme na jejich iniciační rituály, budeme pravděpodobně schopni si udělat nějakou představu o tom, jakou moc má toto společenství nad svými členy, ať už jsou to oceloví magnáti, intelektuálové nebo politici. Každoročně může do řad spolku vstoupit jen 15 studentů posledního ročníku Yaleské univerzity. Musí být navrženi starším spolužákem, který už členem spolku je. Kritériem výběru je i možnost posílit moc a prestiž spolku. 2 hlasy proti kandidátovi znamenají jeho vyloučení. Během iniciačního rituálu musí studenti popsat všechny své sexuální zážitky. Následně složí několik slibů, políbí něčí nohy a pijí krev. Pak si lehnou nazí do rakve a veřejně před ostatními masturbují. Nakonec přísahají, že nikdy neprozradí, že jsou členy řádu. Kandidáti jsou pak představeni svým budoucím společníkům, kteří mají při této příležitosti masky. Strýc Toby, rytíři, ďáblíci, Don Quixote a papež. Ceremonie končí večírkem, který se protáhne velmi dlouho. Je dost zvláštní představit si v této situaci budoucího prezidenta Spojených států, ale snad ještě horší je uvědomit si, že kandidáti jsou nyní subjekty vydírání. Všichni členové bratrstva byli svědky jejich ponížení. Každý musí mluvit o svých největších tajemstvích. Málo kdo by uvěřil, že potom všem by někdo porušil pakt mlčenlivosti. Díky těmto okolnostem je zrada velmi nepravděpodobná. Vláda jedné světové velmoci je plná členů spolku Skull and Bones. George W. Bush jmenoval do své první vlády 11 příslušníků tohoto spolku plus další senátory, kongresmeny a vrchní soudce, ředitele CIA a federálních rezerv i ředitele bank, ke kterým patří například JP Morgan Chase a Morgan Stanley Dean Witter. V amerických médiích je to trochu rozdílné. Podle teorie konkurentů založili členové spolku Skull and Bones, mezi jinými i časopis Time a Newsweek. Thank you.
Nejstarší a nejvlivnější rodiny patří rovněž k tomuto exkluzivnímu klubu. Bush, Bundy, Harriman, Lord, Phelps, Rockefeller, Taft, Whitney. Ti všichni podstoupili tajemný iniciační rituál. A všichni na sebe prozradili největší tajemství, všichni byli před svými kolegy rituálně poníženi. A všichni přísahali věrnost řádu. Odhaduje se, že dnes žije přibližně 800 členů tohoto spolku. Přibližně polovina je aktivní a zastává klíčové pozice v americké ekonomice a vládnoucím politickém systému. Existuje spousta důvodů, které nás mohou překvapit, ale my nezajdeme tak daleko. Existuje tajné společenství, které založil údajný drogový magnát. K jeho členům se počítají lidé, kteří financovali nacisty. Jeho členové se scházejí v bunkru, o kterém se říká, že je plný ukradených koster. Mezi členy tohoto bratrstva můžeme najít i prezidenta nejsilnější země světa a také jeho největšího politického odpůrce. Spolek Skull & Bones není jediná tajná organizace, která, jak se zdá, tahá za nitky světové moci. Existují minimálně další dvě, které jsou z podobných praktik podezřelé. Jejich aktivity sahají od ekonomických manipulací až po snahu převzít nadvládu nad světem. Moc spolku Skull & Bones postupně rostla od jeho založení v roce 1832. Navzdory podezřením, že měl vazby na obchodování s drogami a nacismem, většina jeho známých členů jsou vážení lidé, vlivní politici a obchodníci, ale Skull & Bones není jediná tajná společnost s vlivem, který dosahuje až do nejvyšších a nejmocnějších kruhů, jejich víc. Jedním ze spolků, který je nejvíce podezřelý z toho, že tahá za nitky světové moci, navíc pod fasádou altruistické organizace, je CFR, neboli Council for Foreign Relations, Rada pro zahraniční vztahy. Ukrývají se tady, ve Washingtonu DC, v 7. patře této budovy. Popisují sami sebe jako nadstranický zdroj informací a analýz, takzvaný nevinný výzkumný tým, ale jsou opravdu to, co o sobě říkají? Odpověď na tuto otázku může obsahovat klíč k porozumění pravého původu mnoha událostí, které se nám zdají výsledkem našich vlastních rozhodnutí. Rada pro zahraniční vztahy byla založena za první světové války, kdy univerzitní bratrstvo předložilo prezidentu Woodrow Wilsonovi soubor nabídek, které by pomohly znovu posílit světovou demokracii, kdyby byl císař Wilhelm II. Eventuálně poražen. Tyto návrhy podpořil plukovník Edward Mendelhaus, poradce prezidenta Wilsona. Wilson přeložil návrh kongresu v lednu 1918. Kongres návrh schválil a Rada pro zahraniční vztahy CFR byla oficiálně založena v roce 1921. Mezi prvními sponzory byli členové nejmocnějších rodin ve Spojených státech: Rockefeller, Mellon, Harriman, Schiff, Keane, Loeb, Carnegie. Podpořili ho také významní cizinci, včetně jihoafrického multimilionáře Séra Cecila Rhoda a evropských bankéřů Warburga a Rothschilda. CFR nedělala žádné tajnosti s tím, kdo je její člen nebo jaké jsou její aktivity, alespoň se to tak jeví. Vedení sídlí v čísle 68 na Park Avenue v New Yorku. Její zprávy se dají snadno objevit na internetové adrese www.cfr.org. Rada také vydává noviny, ve kterých jsou nejprestižnější politické analýzy ve Spojených státech, Foreign Affairs. Zdá se, že se tady nic neskrývá, nicméně kritici této organizace tvrdí, že to je jen hezká fasáda a že CFR je nebezpečná organizace, která chce dosáhnout celosvětové moci. K tomu jí mají sloužit ekonomika a finance, jinými slovy, jsou to tedy manažeři privatizace světové moci? Podle jejich kritiků je hlavní strategií CFR ovládání obou stran konfliktů. Jejich nejvyšším cílem je vytvoření soukromé světové vlády, která by vedla země jako obchodní společnosti.
K dosažení tohoto cíle je nejprve potřeba rozložit politické struktury všech suverénních států. Pak je nutné podporovat rozvoj světové sociokulturní standardizace a nakonec nastolit globální finanční systém, který by ovládala CFR. Kritici dodávají, že toho chce dosáhnout provokováním celosvětových konfliktů, kvůli kterým by se udržovaly masy sjednocené proti reálným či imaginárním nepřátelům. Jakákoliv podobnost s realitou je čistě náhodná. Ale může toho organizace bez ohledu na to, jak moc se snaží manipulovat světovým děním, vůbec dosáhnout? A pokud ano, kolik síly k tomu potřebuje nahromadit? Aby člověk mohl patřit mezi vybraných 4200 členů, které má CFR dnes, musí být Američan, nebo alespoň americké občanství brzy získat. Rada je plná manažerů na nejvyšších postech finančních institucí a sdělovacích prostředků a mocných průmyslových magnátů. Vítáni jsou také akademici, vědci, vysoce postavení vojáci, politici, veřejní činitelé, rektoři univerzit a vedoucí výzkumných center. Zprávy CFR označují hrozby, příležitosti, sílu i slabiny. Nabízí operativní, taktické a strategické plány ve všech oblastech, které by Spojené státy zajímaly. Otázka tedy zní, vede to k lepšímu nebo k horšímu. Seznam nejprominentnějších členů je jako splněný tajný sen terorist. Mezi nejznámější členy CFR patří David Rockefeller, Henry Kissinger, Bill Clinton, bývalá ministryně zahraničních věcí Madeleine Albrightová, maďarsko-americký milionář George Soros, soudce nejvyššího soudu Stephen Breyer, prezident řetězce Lev CBS Lawrence Eitish, bývalý americký ministr zahraničních věcí generál Colin Powell, bývalý předseda General Electric a CEO Jack Welch, bývalá ministryně zahraničních věcí Condoleezza Riceová, prezident CNN W. Thomas Johnson a Catherine Grahamová, prezidentka tiskové skupiny Washington Post, Newsweek, International Herald Tribune. Nesmíme zapomenout ani na Alana Welche Dulse, zakladatele CIA, a bankéře Paula Morrise Warburga, který se narodil v Německu a emigroval do Spojených států. Tam v roce 1913 vypracoval a prosazoval zákon, který umožnil vytvoření Federal Reserve Bank. To je centrální americká banka. Její kapitál není veřejný, jak by se dalo normálně předpokládat, ale zůstává v rukou soukromých bank. Federal Reserve není jediná instituce, která má vztah k CFR. Mezinárodní měnový fond za mnou a opodál stojící Verdun Bank, Světovou banku, také vytvořili členové CFR. Tyto tři organizace ovládají většinu světového kapitálu, jeho distribuci i strategii pomoci. Jinými slovy řečeno, rozhodují o tom, kdo prohraje a kdo vyhraje. Na obě dvě, na Mezinárodní měnový fond i Světovou banku, se během let snesla těžká kritika kvůli neschopným aktivitám v době globálních krizí, kdy namísto toho, aby fungovaly jako poslední možný zdroj financí pro půjčky, dotovali makroekonomiku předlužených států a zatahovali je tak hlouběji a hlouběji do dluhů. Tato politika má katastrofické důsledky pro země, ke kterým patří například Brazílie, Argentina, Turecko a Mexiko. Joseph Stiglitz, laureát Nobelovy ceny za ekonomiku, opakovaně napadal rozhodnutí Mezinárodního měnového fondu a tvrdil, že to je pravý důvod řady zmíněných krizí. Tyto útoky nešlo jen tak lehce smést ze stolu, protože Stiglitz byl předseda a starší viceprezident Světové banky. Funkci zastával v letech 1997 až 2000. Jinými slovy, byl to člověk zevnitř. Když budeme sledovat ceny léčiv, které vydělávají obrovské sumy svým výrobcům, a na druhou stranu ty samé léky, jež chybí milionům lidí, kteří si je nemohou dovolit koupit a proto umírají, když se zamyslíme nad nevratnými škodami, které nadnárodní společnosti působí v zemích třetího světa, když si prostudujeme mechanismy lichvářských půjček světového bankovního systému, který opakovaně vyvolává krize a potápí celé státy pod hranici chudoby, naskýtá se
otázka. Když se jedná o dosažení světové moci, není ekonomická válka efektivnější než válka konvenční? Jsou členové CFR zodpovědní za její vedení? Nebo je to všechno jen přirozený vedlejší efekt kapitalistického systému? Představa, že svět ovládají soukromé společnosti pod vedením CFR, se zdá nesmyslná. Tyto korporace mají společný obrat ve výši dvojnásobku hrubého národního produktu celých Spojených států. Zaměstnávají více než 25 milionů lidí jenom ve Spojených státech. Jejich moc je určitě dostatečně silná na to, aby pohnula politickými pákami kdekoliv na světě. Možná, že je CFR pouze nevinným výzkumným týmem, jak říkají její členové. Jedna věc je ale jistá. Je to bez pochyby obrovská síla, kterou má v rukou skupina velmi vlivných lidí a může sloužit dobru i zlu. Jaké další tajné organizace tahají za nitky moci? Nebo bychom měli raději říci, jaké tajné organizace ještě ve skrytu tahají za nitky světové moci? Většina odborníků souhlasí s tím, že jedním ze znaků současných tajných společenství je to, že je dále namísto ideologie, která už pro ně není prvotní, vede spíš čistá, jednoduchá ekonomika. V praxi to znamená, že ovládají svět tak, aby donutili celé státy sloužit jejich zájmům. Průměrný člověk si vůbec neuvědomuje, jak se tvoří národně strategická rozhodnutí. Jestli to, že změní svůj hlas ve volbách, změní budoucnost nebo ne, většinou se to stejně projeví až za poměrně dlouhou dobu a navíc jde spíše o kosmetické změny. Jestli existuje nějaká tajná společnost, která má všechny předpoklady k tomu, aby vzbudila podezření, je to Bilderbergská skupina, zaručeně nejexkluzivnější klub na světě, pravděpodobně organizace, která opravdu ovládá svět. Bilderbergská skupina se nazývá podle hotelu Bilderberg v Ostrbíku v Holandsku, kde se v roce 1954 poprvé sešla. Jejími zakladateli jsou Joseph Rettinger, polský emigrant se sociálně demokratickými ideály, a princ Bernhard z Holandska. Skupina od té doby každý rok pořádá shromáždění, na která bychom se měli dívat jako na opravdové milníky mezinárodní politiky. K této příležitosti vysílá každá země dva hosty. Jednoho za konzervativce a druhého za liberály. Podle prince Bernharda byla skupina vytvořena jako entita určená k posílení Severoatlantického svazku, na zastavení sovětské expanze a na podporu spolupráce a ekonomického rozvoje zemí Západu. Abychom dokázali lépe pochopit nějaký spolek, potřebujeme vědět něco víc o lidech, kteří pro něj pracují. Tady existují dvě zajímavé skutečnosti, na jejich základě je bezúhonnost jejího zakladatele minimálně napováženou. Za prvé, princ Bernhard byl v mládí aktivním členem hitlerovských oddílů SS. Za druhé, musel přestat předsedat těmto shromážděním v roce 76, poté co se zapletl do logického skandálu, který souvisel s nákupem bojových letadel. Nacistická minulost prince Bernharda neodradila sociální demokraty, Rothschildovu banku nebo rodinu Rockefellerů, i když jsou židovského původu, od toho, aby podporovali Bilderbergskou skupinu. V začátcích fungování skupiny mezi další sponzory patřili například Wallenbergovi, majitelé firmy Electrolux a Ericsson ze Švédska. Všichni se stále aktivně účastní každoročních výročních schůzí spolku. Jediná věc, která všechno potvrzuje, je ta, že když dojde na závěry setkání, které ovlivní celý svět, na ideologii až tak moc nezáleží. Konec konců, obchod je obchod. Místo setkání, agenda ani jména účastníků nejsou důvěrné informace. Tajné zůstává jenom téma diskusí, protože se setkání odehrává za zavřenými dveřmi a žádné závěry z jednání se nepublikují. Konference se koná o víkendu v květnu a trvá 3 dny. Obvykle se koná několik týdnů před výroční schůzí skupiny G8.
Konvoj černých limuzín přiváží hosty do luxusního hotelu nebo nějakého paláce, záleží na výběru. Bezpečnost je na vysoké úrovni. Starají se o ně i členové bezpečnostních služeb zúčastněných zemí. Hosté setkání jsou bankéři, vysoce postavení obchodníci, tiskoví magnáti, evropští a američtí politici a přední osobnosti. Když se podíváme na toto setkání, můžeme si udělat určité představy o tom, jak budou vypadat budoucí státy. Ekonomické skupiny budou vlastnit světový kapitál i prostředky k jeho dosažení na přelidněné planetě, která bude přetékat bohatstvím, ale nebude mít dostatek přírodních zdrojů. Mezi bývalé i současné účastníky patří výkonný ředitel francouzského Telekomu a společností Coca-Cola, Danone a Heineken, JP Morgan Chase. Vysoce postavení angličtí, američtí i evropští státníci a členové jejich kabinetů, vydavatelé novin jako například El País, La Repubblica, Le Figaro, The New York Times, Die Zeit, The Wall Street Journal. Co si máme myslet, když na takovém setkání mezi účastníky najdete majitele mediálních gigantů? Kam až sahá jejich loajalita? Patří čtenářům nebo spíš tajné společnosti bohatých a mocných? Nejpopulárnější teorie spiknutí o Bilderbergské skupině prohlašuje, že tato skupina je jakousi laboratorní testovací skupinou pro politiky, kde se testují rozhodnutí, která později státy a mocné korporace realizují. Podle této teorie si hosté vyměňují své názory na návrhy, které předkládají nejsilnější státy. Podle toho lze předvídat, jak budou tyto státy reagovat v reálném životě a je pak možné následující akce doladit. Na obranu skupiny poslední organizátor setkání Vicomte Etienne Davignon zřetelně prohlásil: myslím, že nejsme třída, která vede svět, protože taková třída vůbec neexistuje. Prostě se domnívám, že lidé, kteří mají vliv, si chtějí promluvit s ostatními vlivnými lidmi. Pak dodal: když lidé říkají, že tohle je tajná vláda světa, tak tvrdím, že kdybychom byli tajná vláda světa, museli bychom se do krve červenat za svoje činy. Jednání Bilderbergské skupiny podle jejich vlastních členů je světové jednání. Jestli o něm ale mohou členové mluvit mimo nebo ne, zůstává otázka. Téma jednání této skupiny se setkání od setkání liší jen málo. Na programu je obvykle analýza stavu světa a jeho bezpečnost. Debatuje se o ekonomice a politických trendech v rozvojových zemích. Jedná se o atomové energii a v poslední době také o biotechnologiích. Mezi další věhlasné hosty těchto setkání patří Giovanni Angeli, prezident italského autogiganta Fiat, a Henry Kissinger. Bill Clinton, Tony Blair a Angela Merkelová se účastnili schůzek, než převzali veřejnou funkci. Stejně tak Kofi Annan, bývalý generální tajemník OSN. Annan se oženil s neteří Raula Wallenberga. Wallenberg byl, jak už jsme uvedli dřív, patriarcha vlivné švédské rodiny, která tuto skupinu podporovala od samého začátku. Mezi ostatními účastníky schůzek najdeme jména jako Henry Ford II., George Pompidou, Helmut Schmidt, baron Edmund de Rothschild, otec americké atomové bomby J. Robert Oppenheimer. A následují další jména. Donald Rumsfeld, Alan Greenspan, George Soros, David Rockefeller, holandská královna Beatrice, americký senátor a bývalý prezidentský kandidát John Kerry. Tenhle byť neúplný seznam představuje největší množství ekonomické a politické síly, která se kdy sešla v jedné organizaci. Je velmi zajímavé, že neexistují žádní členové Bilderbergské skupiny, kteří by selhali. Nikdo neporušil mlčení. A jestliže někdo promluvil, tak teprve mnoho let poté, kdy se o podobném tématu hovořilo na schůzce skupiny, a navíc v té době už bylo příliš pozdě na to, aby se něco mohlo měnit. George McGee, bývalý velvyslanec USA v Německu, řekl, že Římská dohoda, která vytvořila celoevropský trh, vznikla na Bilderbergské schůzce.
Jack Shakeman, předseda Amalgamated Bank a také člen Bilderbergské skupiny v roce 1996, řekl: "O myšlence jednotné evropské měny jsme diskutovali mnoho let předtím, než vznikla. Také jsme diskutovali o možnosti, že by Spojené státy znovu obnovily diplomatické vztahy s Čínou mnohem dříve, než to prezident Nixon ve skutečnosti udělal." Člověku se moc nechce brát v úvahu spiklenecké teorie, ale sám David Rockefeller, člen spolku Skull and Bones, CFR i Bilderbergské skupiny, řekl něco, co bychom si měli zapamatovat jako nejsyrovější doznání. Něco musí nahradit vlády a zdá se, že soukromá síla je adekvátní entita, která to dokáže. Jestli tajná společenství ovládají svět nebo ne, to je předmětem diskuse. Jednoznačně nepopiratelným faktem je ovšem skutečnost, že nejvlivnější lidé na světě běžně patří do některého tajného společenství. V současné době existují tři spolky, které podle všeho mají monopol na ovlivňování globální politiky za scénou. Skull and Bones, Rada pro zahraniční vztahy a Bilderbergská skupina. Podle jejich kritiků to nejsou různé organizace, ale tři hlavy jednoho monstra, které ovládá svět díky tomu, že má pod kontrolou pracovní sílu, kapitál i půdu. Ale existuje ještě čtvrtá organizace, o které mluví teoretikové spikleneckých skupin. Na rozdíl od ostatních tří jsou její aktivity veřejné a nic se neodehrává za zavřenými dveřmi. Tato organizace je známá jako Trojstranná komise. V roce 1973 David Rockefeller, také člen CFR, požádal kolegy, aby do Bilderbergské skupiny přijali i japonské zástupce, ale návrh byl zamítnut. Tak tedy vytvořil trojstrannou komisi, která pořádala soukromá výroční setkání. Přibližně 350 lidí. Šlo opět o vysoce postavené obchodníky, manažery korporací, tiskové magnáty, politiky, význačné akademiky a nevládní organizace, ale tentokrát včetně japonských delegátů. Cílem bylo vytvořit takzvaný trialog, na kterém by se účastnila Asie, Evropa a Amerika. Americký prezident Jimmy Carter se několikrát schůzky účastnil. Ale trojstrannou komisi nekritizovali jenom senzacechtiví pisálci. Jedno z nejvážnějších obvinění přišlo od Barryho Goldwaltera, bývalého amerického demokratického senátora a prezidentského kandidáta. Ten popsal její aktivity těmito slovy. Pravdivým cílem trojstranné komise je vytvořit takovou světovou ekonomickou sílu, která přesáhne politické vlády dotčených národů. Manažeři a stvořitelé systému pak budou vládnout světu. V 80. letech minulého století to nebylo levé, ale pravé křídlo, které rozpoutalo prudký odpor. Američtí legionáři, veteráni zahraničních válek a ultrakonzervativní spolek Johna Birche obvinili trojstrannou komisi, chtěli ji vyšetřit, ale jejich požadavek byl smeten ze stolu. Během prezidentské kampaně v roce 1980 napadl Ronald Reagan Jimmyho Cartera. Tvrdil, že ve státní správě je 19 členů trojstranné komise, včetně samotného Cartera. Reagan prohlašoval, že když bude zvolen prezidentem, nepřestane, dokud nezveřejní všechna tajemství trojstranné komise. Ale když byl Reagan zvolen prezidentem, začlenil do své vlády 28 členů CFR, 10 členů Bilderbergské skupiny a minimálně 10 členů trojstranné komise. Viceprezidentem nebyl nikdo jiný než člen trojstranné komise George H. Bush.
V tuhle chvíli se musíte postavit čelem největší záhadě, která obklopuje tajná společenství. Stejná jména se objevují pořád dokola, konzervativci a liberálové, demokrati a republikáni, sympatizanti nacistů a sociální demokraté. Zdá se, že všichni jsou pod jednou střechou a snaží se dosáhnout společného cíle. Ačkoliv se zdá, že mají naprosto protikladné názory, ve skutečnosti mají stejné zájmy. Jediné možné vysvětlení zní, ve skutečnosti existuje vláda ve vládě. Pravděpodobně měl prezident George H. Bush na mysli tohle, když po válce v Zálivu v roce 1991 mluvil o novém světovém řádu. Ve hře je mnohem víc než jen jedna malá země. Je to velká idea. Nový světový řád, kde se odlišné národy spojí dohromady z přirozených příčin, k dosažení univerzální touhy lidstva. Existuje příliš mnoho náhod na to, aby je bylo možné ignorovat. Příliš mnoho věcí, které napovídají, že je něco strašlivě špatně. Koneckonců, kdybychom my sami měli tolik moci, peněz a přístup k exkluzivním informacím, kdo ví, zda bychom je také nevyužili k vlastnímu prospěchu. Když budeme sledovat běh historie od průmyslové revoluce po současnost, uvidíme fascinující sled událostí. Když je odhalíme, zdá se, že potvrzují teorii o spiknutí, nebo alespoň pro ně mají závažné důkazy. Za prvé, zvětšující se koncentrace peněz a dalších zdrojů v soukromých rukou malé skupiny lidí, bankéřů a gigantických nadnárodních korporací. Korporací, jejichž příjem odpovídá hrubému národnímu důchodu celých států a jejichž pouhé přežití vyžaduje další a další výdělky rok co rok bez ohledu na cenu. Za druhé, vytvoření veřejných mnohostranných kontrolních organizací, které ve skutečnosti nejsou ničím jiným než veřejnou pákou mocných spolků soukromníků. Mezi tyto organizace patří například Úřad federálních rezerv, Světová banka a Mezinárodní měnový fond. Za třetí, neuvěřitelné pokroky procesu známého jako privatizace, tedy nevratné přebírání neobnovitelných přírodních zdrojů, komunikační infrastruktury, těžkého průmyslu, obrany, zdravotnictví a bankovního systému z rukou veřejnosti a jejich přechod do rukou nenasytných soukromých společností. Za čtvrté, fenomén kulturní a finanční globalizace, který ve skutečnosti zneužívá dominantní kulturní a ekonomický systém ve prospěch těchto okrajových společností. Za páté, vytvoření celosvětových konfliktů a stereotypních nepřátel, aby bylo možné manipulovat s veřejným míněním a zničit jakoukoliv možnost diskuse či nesouhlasu, což by vedlo ke skutečné ztrátě mnoha základních demokratických práv. Velmi dobrým příkladem je americký vlastenecký akt z roku 2001. Když nastoupí panika, lidé jsou ochotní přijmout další a další kontrolu. Nakonec to nejzajímavější. Téměř všichni klíčoví hráči těchto událostí, ti, kteří opravdu rozhodují a drží v rukou otěže politického i ekonomického systému celého Západu, díky tomu, že ovládají kapitál, ozbrojené síly a dokonce i volby, jsou náhodně sdružení jen v několika spolcích, které se setkávají za zavřenými dveřmi. Představují spolky Skull and Bones strana komise příčinu nebo následek? Přináší členství v těchto organizacích nějaké výhody, nebo je to jenom pro ty, kteří už určitá privilegia mají a mohou se tedy stát členy? Opravdu na tom záleží? Podívejme se kolem sebe. Pravděpodobně je na čase uvědomit si, že nic není náhoda. Všechny tyto události spolu navzájem souvisejí a vždycky slouží nějaké vyšší moci. Máme to všichni přímo na očích, jenom kdybychom tak věděli, kam se máme dívat. I když si myslíme, že rozhodujeme o vlastním osudu, jsme pouhé loutky ve hře, kterou ovládají hrozivé ruce tajných společenství. Vyrobil film Export Home Video v roce 2009.